Já jsem chtěl zkusit taktiku TikTok streamu, jestli to nebude náhodou fungovat, když tady vůbec nebudeme. Jakože když bychom tady nebyli, že by to bylo lepší. Mm. A teď jsem to koupil. Tak teď je to víc takový počúraný, tak uvidíme, třeba počúraný to bude lepší. Ale mě to vůbec nenapínilo to pivo. Tak já ti to refreshnu. Ne. Na to já jsem dobrý. Děkujeme, když jako bylo by to vtipný, ne? Ale nevím, jestli to... No tak jo, tak jo, dáš, já to zvládnu. Budeš to potom ještě pít, jo? Jo, refreshni to. Mm-hmm. Nebudu na to koukat. Tak se nekoukaj ani na ten stream. Tyjo, co to bylo? Tady asi prasklo potrubí někde. Vrchlý chlapy! To jsem to refreshnul až moc? Tak to nechápu, jak se dělovat. Betty Janoušková, zdravím, zdravím, zdravíme zpět a já ti jdu pro hadr. Jo, nějaký broušky, no. Ty už tady nemáš ty kapesníky. Elej, ale máme refreshnuté pivo, vůbec nechápu, jak se ti povedlo udělat pěnu, jakoby úplně na konec, jako. Až na začátek. Na začátek, no. Já jsem Fíla. Já jsem Mekrat. A tohle je náš podcast Zhulcast. No, to by šlo. Fakt každý je to kratší a kratší. No, protože, co tam, tak teď to ostatní řekneme teďka, že jo? Mm-hmm. Co třeba řekneme? Tohle je polka. Polka. Schválně, jestli víte, z jakého je to filmu. Jo. Dostanete zlatého bludišťáka od nás. My ho nemáme, takže my ho můžeme rozdávat přesně takhle. Ano, když něco nemáš, rozdává se to velmi dobře. Tohle je podcast, u kterého témata skáčou z jednoho na druhé jako myšlenky po požití zelené rostlinky. Takže spousta konverzací prostě nikam nevede, zaseknou se, skončí uprostřed nebo přejdou v něco mnohem zajímavějšího. Nikdy vlastně sami nevíme, u čeho skončíme. I když někdy se třeba někam chceme dostat, tak se tam dostaneme a někdy vlastně dost často vyignorujeme spoustu témat, které jsme původně plánovali, jako třeba plochou zemi. Ano, plochá zem je už dlouho obíhající téma, o kterém jsme chtěli mluvit už asi tak 6 streamů, ale nakonec se k tomu nikdy nedostaneme a já jsem za to upřímně velmi vděčný, protože přesně jak jsme rozebírali minule, já na tyhle streamy chodím takovým způsobem jako ve škole, že doufám, že prostě nepadne ta otázka nebo nepůjdu rovnou k té tabuli na to zkoušení a že to prostě nějak jako projde, aniž bych o tom něco musel říkat. Kolikátka jsi byl ve školním seznamu takovým tom, podle kterého se zkoušelo? To si nepamatuju, ale něco mi říká číslo 14 nebo 18. Já jsem byl 16 a 18, myslím, většinou. Jako já jsem byl někde hodně jako v záději, no. No, tak záději, jako... nevím, jestli takovýhle slovo existuje, ale... V zádi to je podle mě u lodi, je záď. Já jsem jako to ještě vylepšil záději. Záději, záděry. Záděry. Planety. Nejlepší. To si pustíme na drunk streamu. Toto máme už hodně co pouštět. Máme spoustu věcí, ale taky drunk stream bude plně nabit. Plně nabit. A hlavně, plně nabit to bude taky. A hlavně ale ještě budeme muset udělat jednu nemilou věc, že budeme muset měnit termín. Právě, a to, že teďka jsem si na to vzpomněl. Ano. Já jsem chtěl rovnou říct, jakože vlastně kdy to bude, ale my jsme ještě se úplně nerozhodli, protože došlo vlastně ke změně. My teďka budeme muset toho posunout o den dopředu nebo o den později. A já si myslím, že toho 10. o den později je možná lepší, protože ty lidi, co by chtěli přijít 9., tak zjistí, že to není a pak zjistí, aha, my jsme to neprošli, ještě to teprve bude zítra. Mhm, to je skvělý psychologický triček, který by mě v životě nenápadl. Mě teďka napadá kolikátýho dneska, 30., že jo? Tak to máme za 10 dnů, nebo za 11, kolik má tenhle měsíc dnů, nevím, to je jedno. Ale vlastně 31. Máš štěstí, že dneska tě teda na zkoušení nevytáhnu, tím, že jsi 14. Zase mi to prošlo. Tak počkej na 14. To asi ale nebudem streamovat. Díky tím bohu, zase mi to prošlo. Tak dneska zase to, ale možná si vytáhnu seznám jen tak a zabodnu prst, nebo si dám random generátor číslo. Jasně, na random, to známe, to je jich na random, zabodnu prst. A vždycky, ale tak ono to vždycky zabodneš do prostředka. Já jsem byl někde v té půlce, že jo, právě, ono, když to jako zabodneš do té půlky. Já si vzpomínám, jedna moje učitelka, protože já jsem, bylo to někdy ke konci roku nebo k pololetí a potřebovala jakoby pro mě mít známku. Já jsem měl furt mezi jakoby nějakou dvojkou a trojkou. A třeba 6x za sebou mě vždycky vytáhla na zkoušení a mě vždycky vyšla trojka z toho zkoušení. Takže jakoby se nerozhodlo z toho vůbec nic. A takhle furt třeba 6x za sebou mě jako zkoušela. No. Nevím, proč mi teda třeba nedala tu horší známku, mě by to bylo úplně jedno, jen aby mě nemusela zkoušet, tak fakt klidně mi dejí za 4 jako. No ta učitelka, nevím, asi si to chtěla uvěřit, že není blbá, nebo já nevím, jakoby.
A takže podíváme se na první téma to tím pádem. A naše první téma to je zpráva. Máš zprávu aktualitky zase? Ne. Nemáš, takže dostaneš poznámku. Bohužel neprošli mi, já jsem pyšnej na své minulý aktuality, které byly velmi zábavný, proletělo to nakonec i celým internetem, takže... To je pravda, já jsem to pak viděl úplně všude tu zprávu. Plně no. Ale my jsme byli první, podle mě. Kdy. Podle mě u nás to viděli 4 lidi, kteří si řekli, ha, tak teď mi to budeme sdělit tady všude. Už to znám. A to... Ale vlastně jako takhle ven ze záznamu to šlo až po týdnu, takže vlastně jsme tím pádem ze záznamu jsme úplně poslední, ale... Ale tak vlastně... první i poslední, já myslím, že to je skvělá statistika. Každopádně dneska, co já vím, tak ty jsi vybral nějakou zajímavou zprávu, takovou vyloženě informativní, ne jak minule světý žraloci, který byl spíš taková zábavná zpráva. Ale to nevadí, tak mě baví, ty vtipný jsou taky vtipný. Já si myslím, že to bylo super. Myslím, že ty tady budeš dělat ty vtipný, takže si běž nějakou najít. Já jsem nic nenašel, když jsem koukal na teďka, jako, jsem tak listoval. Ugly af. Jinak zvuk a obraz cejku, takže budeme dělat, že v pohodě. Já myslel, že my jsme jako úliav. Ne, to je... To je nik. Bylo smutný. Článek má nadpis legálně až 3 rostliny. Samopěstování komopí. Ty vole, neumím číst a to jsem ještě nepřečet ani větu. To nevadí, já se taky furt přeříkávám. Samopěstování konopí má šanci. Legalizace narazila. Jinak za tenhle článek děkuji panu Odvárkovi, ten mi ho nedávno poslal. Je to z 27.7. napsala to Kristýna Šopfová. Můžete ji tady asi sledovat, je to novinky.cz. Hopsa, hejsa, bordel v bytě. Jo, Šopfová. Víc už nebudu říkat, aby jsme nedostali copyright. To snad ne, ne. To ne, to bych asi musel jako ještě vzít do toho kytaru a začít to zpívat vyloženě a víc jak tak třeba 10 vteřin. Německý scénář se v Česku nekoná. Vládní strany se neshodnou v přístupu k rekreačnímu užívání konopí. Výhrady mají hlavně lidovci, no kdo jiný, že jo. Kteří ale ustoupili samopěstování. No, to sami překvapujou teda, to bych od nich nečekal. Beztrestně by si lidé mohli vyšlechtit až 3 rostliny a doma mít až 600 gramů konopí pro vlastní potřebu. To je docela to je solidní. To je docela slušná teda raketa. To je dobrý. Co děláš? Jo. Změnit by se měly i trestní sazby za jeho držení či prodej. Skončili jsme na velmi nedostatečném návrhu, který bude uzákoněn který bude uzákoňovat samopěstování, řekla Novinkám členka Rady vlády pro koordinaci politiky v oblasti závislosti Jana Michailidu. To je za Piráty. To bylo zvláštní jméno. Michailidu. No, Michailidu. To už jsem párkrát taky někde viděl. Třeba v tom máte slovo. S tím souhlasí všechny vládní strany, včetně lidovců, kteří jsou hlavními odpůrci větší legalizace. Ostatní strany podle Michailidu chtějí, aby v Česku byl regulovaný trh s konopím. Tlačit to už ale nemíní. No, oni taky nejsou moc tlačící. Jsme připraveni hledat řešení a respektovat přesně definované samopěstování pro osobní účely, sdělil Novinkám lidovický ministr zemědělství Marek Výborný. Doteď jsem nevěděl, jak se ministr zemědělství jmenuje teda. Já znám akorát paní Výbornou, ale to... To je výborná jsou, show. Výborná show, já běží jsem na ČT2, to myslím. To je talk show. Viděl jsem 2 díly. Shodu na samopěstování potvrdila Novinkám i místopředsedkyně STAN a poslankyně Michaela Šebelová. Umíme si ale představit i regulovaný prodej v kamenných prodejnách. Určitě jsme pro dekriminalizaci uživatelů a chtěli bychom určitě snížit trestní sazby za držení. No tak pokud chtějí nechat mít doma 600 gramů, tak to by myslím, že dost jako značilo snížení sazby. To jsou ale jako šílený balík. Jako prostě 600 je hodně, gramů, jakože... to nemá ani v tom německém modelu, tam máš myslím jako 50. Narveš, jako v tým jako kilčo je slušný, to máš to pořádný jo, zavařovačky teda. Strany aktuálně pracují na úpravě, která by se dala zpracovat do některého z rozdělených zákonů a projednat ještě koncem roku, což mě překvapuje, že takhle jako narychlo se teda jako fakt to dělá. Mě překvapuje, že se o tom takhle víc jedná, no. Jestli teda z toho otázka něco bude, no. Psychomoduleční balíček taky slibovali pomalu 2 roky. Tak třeba se dočkáme aspoň nějaký jako takový light verze, jakože třeba 600 gramů, jako třeba přestřel. Jako třeba, že budou ty 3 kytky, jako. Třeba, no, že třeba to bude jako legální. Třeba je to jako smlouvání, víš, že jako jdeš vysoko, ale shodneš se aspoň na něčem nižším. To no, jako 600 gramů, možná tam mají překlep, že třeba nechtěl napsat 60. 600 je jako dost, jo.
Ale možná, že to má jako... Ale takhle to máš taky jako celýho materiálu, nejenom květu, že jo, tu květku, no nevím. Rozšířit má také dostupnost konopí pro léčebné účely. Žádné kluby ani prodejny. Upravit by se mohly i trestní sazby nejen v souvislosti se samopěstováním, ale i zadržení či užívání. Za užívání není žádná sazba. Což dlouhodobě usiluje Národní protidrogový koordinátor, pan Vobořil, který skončil ve funkci koncem léta. Skončí tím pádem ke konci léta. To hlavní, co prosazují, je výrazné snížení spodních sazeb, aby měl soudce větší variabilitu trestu, řekl. Špatně se podle něj rozlišuje mezi malopěstiteli, kteří mají třeba 15 kytek a přeprodali je na Slovensko. Cože? A mezi organizovanou skupinou, která vypěstovala tunu konopí. No, to jakoby je rozdíl, ale přeprodali na Slovensko. To je zajímavé, jako přeprodávat kytky na Slovensko. Oběma hrozí stejný trest. Podle Vobořila by právě proto měla být širší škála trestních sazeb. Ambice na legalizaci trhu s konopím byly větší. Vobořil například navrhoval, aby bylo možné samopěstování delegovat na jinou osobu, aby se zavedl regulovaný trh s jasnými pravidly, specializované prodejny i zvláštní registr uživatelů nebo konopná daň. Konopná daň dává smysl, registr uživatelů, jakoby, nevím, no, jestli bys chtěl být někde registrovaný s tím, že jako seš uživatel, tak jako nevíš, kam, kde to jako bude vytahovat. Pak jako to bude samozřejmě třeba v nějakých lékařských záznamech, i když taková propojenost zatím úplně není teda. Takže to je zatím jako klidný, no. Chtěla by, aby to bylo takový jako pure lékařský tajemství, dejme tomu. To jako jo, no, ale potom, jako zatím to nemá vliv třeba na pojištění nebo tak, že jo, ale potom ty lékaři, třeba když jsi kuřák, tak lékaři tě mají jako menší tendenci prostě i tak léčit, že jo, protože jako kuřák má většinou, nemá jako vyloženě přednost třeba před nekuřákem. Zajímavý, na operaci plic. Nebo vždycky jako se tak jako dívají divně na ty kuřáky skrz prsty, že jo. Tak, ještě tady je poslední odstavec, nebo dva. Samopěstování samo o sobě, které nebude řešit černý trh, a to je některých... A to, že jsou někteří lidé na vozíku a nemohou si koupit, vypěstovat, je spíš symbolický krok, než aby měl nějaký efekt, zhodnotil končící koordinátor. Podobná pravidla testují už čtvrtý měsíc v Německu, kde povolili rekreační užívání v omezeném množství. Pěstovat mohou dospělí pro vlastní potřebu, až 3 rostliny u sebe mohou mít beztrestně 25 gramů, doma pak nejvýše 50. Od července tam fungují u kluby, které mohou nekomerčně pěstovat konopí pro své členy. To známe, to jste, doufám, viděli v jednom starším videu. No, co si o tom myslíš? Já musím říct, že to byla zajímavá zpráva. Já jsem teda nebyl schopný jako pobrat do svého mozku úplně všechno. Občas mi to přišlo jako takový random generátor slov. A to je takový můj problém v hlavě, že jako no, jak jsou takovýhle jakoby, takový formálně napsaný texty, tak můj mozek jako často vypíná a začíná přemýšlet o něčem jiném. No ale jako... Kdeže to je tady to, jak jsi teďka četl na konci ty poslední odstavce, že už je legální? Německo, tyjo, Německo je hodně pokrokový, co? Od prvního, no od apríla to tam měli, že jo, to bylo sláva přece, mm-hmm. Jo, tam dělali pořádný kalby na to. Já jsem se takový jako řešil a nevěděl jsem, že to už jako vlastně prošlo oficiálně. A už mají i ty kluby, no, od 1. června myslím, že to mělo taky vyjít v platnost. No jako doufám, že u nás jako taky jako... Konečně projde něco takovýhle, jako že 600 gramů asi nepotřebujeme, aby jsme měli povoleno, ale jako těch 50, jako si myslím, že úplně v pohodě. No jasný. Že jako... 50, jako v pohodě. No oni jako potom, když pěstuješ víc, ono z těch 3 kytek, jako záleží, jaký máš výnos, že jo? Z 3 kytek podle mě budeš mít do těch 50 klidně. Ono záleží, jako, ale zase. Pokud to jako... To jsou jako malý kytky, pokud to no, budete vlastně mít jako keřeně, kde prostě zasazený, jako fakt v přírodě, kde to bude mít dobrý podmínky, tak z toho vyroste fakt neskutečný keř. No jasně, a z toho když, fakt bude klidně to, jako, ta stovka klidně. No to je jako. Málo možná stovka, víš co? Když budeš mít jako keř, tak z toho budeš mít jako fakt hafec, že jo? To jako stovky. Když vidíš některé ty pořádné rostliny, tak jako ale... z toho je hodně, no. Zase bych to nepřál. Pak jako z jedné lampy máš, můžeš mít klidně taky pade, až to, když máš pořádný jako palice a dobře to větvený, no. Čím my začneme tentokrát jako propagaci? No asi teda... Začni tím, kde najdeme celý záznamy těchto streamů. Přesně tak. Celé záznamy těchto streamů najdete pouze na Hero Hero, které najdete v popisku. Stojí asi 4 eura na měsíc. Nebo dolary. Stovku prostě. Stovku, korun.
A tam najdete všechny záznamy našich zhulkástů, protože na YouTube potom vychází už jen sestřihy, je to primárně, fakt bych řekl třeba z 90%, kvůli tomu, co my tady rozebíráme, aby s tím YouTube neměl problém. Musíš si s tím hodně jako pohrát, aby jako tu, přes YouTube to prošlo, aby to bylo zpeněžněný, aby nám nedali, nebo tobě nedali strajky, nebo jak se tomu říká. Žluťák, já potom dostáváš i strajky, že jo, žluťák jenom, že to, to nemáš zpeněžněný, že jo, ale potom dostáváš ty strajky, no to není důležitý. To neřeš vlastně vůbec. Spíš, co je důležitý, my jakožto jsme udělali takovou akci, aby jsme podpořili příliv lidí na Hero Hero a za každýho člověka, který tam přijde, teda z těch prvních 10 lidí, jsme slíbili, že na streamu otevřeme jednu láhev sektu. A co se nestalo? Dostali jsme pár dní zpět dalšího odběratele. Ano, přišel, já zkontroluji, že nepřibyl ještě někdo náhodou, jo? To by bylo nádherný, to by, ale to bychom nezvládli dneska dva sekty. To by bylo na příště. A dvě odběratele, ano, přišel nám nový odběratel. Klidně můžeme i zopakovat pan Krtko, který je už jeden z nich, už druhý měsíc. No toho už jsme oslovovali na jednom streamku. Ale pozor, minulé tady s tím trošku koketoval Joe, Good Joe, a v posledním týdnu se stal i naším předplatitelem, takže jak jsme slíbili, tak děláme dneska na tebe, otevíráme tady Demisect, je to Demíčko, není to Brit, takže my moc děkujeme. Takže to, no, užij si to, otevíráme to na tebe, doufám, že ty si na to nic otevírat nemusíš, ale můžeš si taky něco dát klidně. Když úterý asi neděláme tady pořádnou díru do stropu na tebe. Jo, tady ještě nemám. Nemáš, chceš to otevřít? Takže nebo mám to otevřít? Já to otevřu. Klidně to otevři. Už to mám v ruce. Klidně to otevři, ty to máš nějaký nachlazený normálně. Já jsem to namrazil, ať to mám. Máme namrazený skleničky na bílé víno, ale to si nikdo nevšimne. Tak teď to řek, tak si to všimli asi už. A ne, teď si to právě nevšimnete. To bylo parádní. Máme tady ten hadr. No jo, ale já jsem teď úplně mokrej, víš. To jsem nečekal, tak jsem pokřtěnej já teďka. Já to zatím naliju. Paráda. Ty tak si to tady vyřeš. No to já si vyřeším, protože jsem úplně mokrej, koukej. Je to krásný, úplně, já si myslím, že tohle bylo skvělý otevírání, ne? Já jsem si chtěl sice nechat vyčistit ten poštář, ale no já, tak já doufám, že se ti líbilo tady to pokřtění doslovný. Tak, teď si těšíš, to je mokrý všechno. A my si jdeme na tebe napít, takže no. Děkujeme, Joe Good Joe. Na zdraví. Think. Paráda. Je to tady pěkně mokrý, to smrdí jak stará zavařenina zase. No, vychlazený je to dobré. To je dobré. Tak, to budeme muset vypít. Mně se ty tolik nechutná, ale je hodně bublinkatej, je hodně takový bublinkatej, až to tady všude cítím. Já jsem si teda vzpomněl teďka na scénku z Šakalých let, ale to bylo s pívem, jako, ale jak jsem říkal dobrý, tak to mi trochu připomnělo. Jako. To je výborná scénka. No, tak to máme za sebou dneska. Přesně tak, no. Joe píše, do toho pánové, ať máte spoustu předplatitelů. Děkujeme moc. Snad budeme, ještě máme dalších, pro dalších 8 máme ještě stejnou možnost, takže kdo chcete předplatit, budeme na dalších streamech taky na vás otevírat tady sektík a bude to třeba stejně zajímavý jako tentokrát. Na zdraví, cheers, takže vám taky. A vy máte co říct a předplatné má veliký smysl. To samozřejmě má, protože teď tam nejsou už jenom záznamy těle streamu, ale už je tam první report z jednoho výletu, takže pozor, už tam je i něco navíc než jenom celý záznamy. Myslím si, že vidíte, je velmi povedený. No, děkuji. Stříhal to teď, takže samozřejmě musí být povedený. Si teď, jak je takový ten mem s tou Galadriel, jak tam mluví v Pánu prstenu o tom, jak nejurozenější z elfové, že jo, teď mluví vlastně o svém rodu a jak je takový ten mem, jak si nasazuje sama ten jako náhrdelník. Teď jsem udělal jako, vlastně někdo udělejte z toho mem a bude to skvělý. Mohli byste rovnou tady někdo z toho stříhat klipy, abych pak jenom musel stříhat na TikTok. Dostaneme se přijde do nějakých odshotů nejlepších za týden, jo. Dál nezapomeňte nás sledovat na Instagramu, já jsem Mekrat11. A já jsem Fila, podtržítko starý, podtržítko bez diakritiky. Tak, to by k propagandě asi stačilo. Ještě si myslím, že dát nakonec. Nebo chceš dobře to dát teď? No, takhle.
Ještě bych řekl, že jsme na Spotify, kdybyste no jo, to je pravda. Tam chtěli, teďka je to nově, máme tam dva Zulcasty teďka. Třetí dneska. Teďka tam půjde, nebo už jsem tam dal dneska, ten třetí, ten z minulýho týdnu. Že už to... Já tam, každý úterý tam prostě bude vycházet, takže jako, že myslím si, že třeba jako do takového autobusu, když třeba jedete do práce, nebo třeba do školy, nebo prostě někam jedete, tak pustit se do sluchátek, na počel si myslím, že naše podcasty jsou k tomu super, no, kdo to nemá jako, kdo nemá jako YouTube Premium, tak Spotify na to je asi jako ideální, no. Mm-hmm. Když máte YouTube Premium, tak to nemusíte řešit, můžete si to pustit prostě na YouTube, což je samozřejmě pro nás přínosnější. Dobrý, propaganda bych zatím stačil. Mm, ten drunk stream jsme říkali nějak na začátku, ale možná to tady ještě klidně zopakujem, že ještě nevím přesně kdy, desátý, ale takovýho asi desátýho, teda jsme se tak jako už z 90. Desátýho jsme to přesunuli teda zpátku srpna. Na sobotu, že 10. srpna teďka asi dáme velký drunk stream a budeme tady dělat úplně všechno. Jo, i to, co jsme ještě nedělali. Bude zábava, dáme studi. Si společně klidně nějaký rostlinky nebo tak třeba oregano. Papričky nebo tak. Papričky bychom mohli ochutnat tady ty pálivý. No vidíš, to už máme takových plánů, po streamu si to možná zkusíme sepsat všechny ty no. Jako věci, aspoň náčer, víš co, no zase tady nebudu mít tolik času. Jo, uděláme zase New Line Cinema nebo co. New Line Cinema, bože, papričky, no. Aby úplně, co? Nebudem vůbec zase tušit, ty naše poznámky jsou výborný vždycky. Jo, no, jak Lucie. Jo, zase. To je v názvu teda. To je v názvu. To je v názvu, že jsme vyhráli jackpot, tak jste si mohli všimnout. Možná proto vás je tady dnes tolik, protože vás nalákal tento název. No nebo třeba taky náš, jo. Ovšem situace se má možná trošku jinak. Opravdu? My jsme vlastně ve skutečnosti totiž nevyhráli Eurojackpot. My se jenom chceme dnes bavit o tom, co bychom my osobně dělali, kdybychom ten Eurojackpot vyhráli. Jak bychom naložili s těma financema, co bychom s tím udělali, kam bychom jeli, co bychom koupili, do čeho bychom zainvestovali. No. To je vlastně naše dnešní hlavní téma. Nebo jako celkově si můžeme rozbrat tu situaci, když někdo vyhraje Eurojackpot. Jaký je to prostě, jestli se svěříme ostatním, jestli to bude tajemství. Jak tuhle situaci řešit? Já myslím, že když vyhráš 1,5 miliardy, tak to jako udržet v tajnosti musí být dost těžký teda. Myslím, že teďka nejvyšší částka v euro... Bylo to myslím víc, ale současná částka je myslím 1,5 miliardy. To je hezký. Což je teda jako slušná výhra. Já myslím, že ty ani jako 10 dalších generací už nemusí nikdy nic dělat jako. To asi záleží, jakože pokud je, jak moc to využiješ dobře. Ono možná, že totiž je problém, že lidi, kteří jsou jako hůř na tom s financema, víš, a vyhrajou takovýhle částky najednou, tak to třeba hodí do nějakých úplných šíleností, jakože to fakt vystřílejí ty peníze velmi brzo třeba za blbosti. Neinvestujou, a nebo špatně investujou. A najednou zjistí, že jako peníze nejsou, možná to vydrží ještě na další generaci, třeba pro děti, víš, ale... Já si myslím, že oni ti to hlavně nedávají jako v celku, že ti nedají prostě miliardu, jo? Že ti to vypráci v nějaký rentě. Já myslím, že slyšel, že ty máš možnost si buď to nechat vyplatit celý, anebo snad jako postupně, ale že ti uberou trochu peněz z toho, když si to necháš vyplatit celý najednou. Já myslím, že jako miliardu ti asi najednou nepošlou, ne? No nevím, já fakt jsem to, někde jsem to právě, možná to byl tak nějaký podcast a tam to jako rozebírali, že když si to chceš nechat vyplatit celý najednou, tak se ti trochu sníží snad ta částka. No. Záleží o kolik, jako, ono jako z téhle částky, jestli ti to sníží o 10 milionů, tak jako by ti vlastně jako asi úplně jedno. Kdyby to bylo o 100 milionů, tak jako je to asi cítit. A já si myslím, že je lepší si to nechat vyplácet postupně celkově, jako. Asi že jo, prostě jako to máš takovou jako výplatu, ale by to byla zase jako rozumná částka, aby ti nedali 5 000 ročně, že jo, to budeš mít ještě na 20 tisíc generací. No ne, tak jako oni ti dají třeba, já nevím, těch 100 milionů právě třeba ročně, že jo, nebo no, tak si to, myslím, že nějak jako rozumně. To je vlastně i pro tebe jako pro osobu jako lepší a takový zdravější, bych řekl. No, hlavně jako nejhorší je co na tom, je, že ti to zdaní stát ještě, že jo. Kolika se daní, se to normálně 15% má stát? To vůbec kolika? Nevím. Tak jako ono 15% z 1,5 miliardy je vlastně docela dost, když si to vezme. To je no. To jako kolik je 10% z toho je to, co? To já nejsem schopný počítat, 150, takže no, tam je pro mě tolik nul, že to už nedám dohromady. Takže ty třeba jenom přes 200 milionů zaplatíš daň z toho, jo, to je strašný. Ty vole, to tě jako docela podrbou, to je jako něco, co...
Co je asi nejhorší na tom, jenže ty jako nemůžeš udělat jinak s takovou vírou, to prostě musíš zdanit, no. A Eurojackpot je jako nějaká věc, která je po celý jako třeba Evropě, nevím, proč se to jmenuje Eurojackpot, jako no, škoda, že to není v eurech třeba, že? Asi. Ta 1,5 miliardy. Tak by to bylo asi jedno, že to je v eurech, spíš pro Čechy je to jako jednoduše poznat jako v korunách, když ti to je v eurech, tak si řekneš, no, wow, to je no, hodně, ne, ale vlastně ne, to bylo 1,5 miliardy v eurech, tak by no, to takhle, bylo no, to by bylo hezčí, hezčí, no, ale to si myslím, že jako hodně. Asi není, že? Asi to, no to není v eurech. 1,5 miliardy v eurech, když z toho by mohla žít republika tady pomalu pan celý Elon rok. Elon Musk jo. Musel platit asi 8 a s Billem Gatesem se na to složit, aby to někdo dal dohromady. Kolik má Elon Musk peněz teďka? To má 44 asi, miliard, no, ne? Asi jako nemusí moc řešit, jakoby... Ale tak on to není, že to má jako na svých účtech, on to má jako v těch firmách. Koupit celý Mars a jako bude v klidu. Tak jako on se ho nemusí kupovat, on tam prostě přiletí a prohlásí ho nás za svůj, že jo, to je jako jedno asi. Ale tak tam se už taky prodávají, že jo, jako pozemky, no to takže jo. Nikdo to... Ale tam přiletíš a myslím, že to nikdo nebude řešit, že to bude hrozně divoký západ co tohle. Co je zajímavý, že snad o věcech o vesmíru se nějak jakoby bylo takový jako nějaký pravidlo, že jakoby to se nedá vyloženě přivlastnit, snad se na tom nějak jako dohodlo nějaký jako společenství jako národů. Jo, ale vím si, teď ale... tam přiletí prostě ta výprava, která to začne teda formovat a myslím, že tam se jako nebude moc vyřešit, jestli jsou na tvým pozemku, ty si to v životě neskontroluješ asi. No, jako. A jako, jestli ti tam budou platit nějakou jako provizi, že přistanou tady, já si myslím, že tohle jako asi řešit se nebude v následujících nám známých generacích ani, jako to je problém mě třeba ale za 200 let. Já bych to zažil, jo. Narodil jsem se ve špatný době. Ale třeba zrovna v té nejlepší, co ty víš, jo? Pojďám se na chát. Ty vole, kdybyste vyhráli furu peněz, obrečela bych to. Snad nikomu to štěstí nepřineslo a že bych to všem fakt přála. A pan Odvárko je zde, bez piva, to je škoda. To je nádherný, moc tě tady vítáme. Víte, kluci, skvělý. S prachama jde ruku v ruce i moc. A moc mění charakter člověka. Fakt malinko lidí to dalo, zbytek ne a podle toho svět vypadá. Já myslím, že my jsme byli úplně v pohodě. Je, kdo napsal to, že to? Co? Že by to oplakal, to je takovouhle víru. Tanča. Tanča. To mi překvapuje, jako v dobrým, že bys to oplakala, nebo jako... Ne, protože by nás to sničilo charakter. No takhle. Že by to oplakala proto, protože by nás to jako změnilo osobně. Tak já si myslím, že ty peníze tě určitě změní, určitě. Ale záleží, jak si má naložíš, jo. Takhle jako, myslím, že většinou ty peníze vyhrajou lidi, kterým to právě nejvíc jako zničí život a nejdřív je rozfrcají, protože většinou tyhle lidi spíš sázejí a doufají, že vyhrajou, protože většinou jako lidi, co umí jako finančně myslet, tak nebudou sázet, jo. Protože nebo jako vsadí si třeba z nějaký jako srandy, ale že lidi, kteří jako rozumějí dobře financím, tak jako ty se nepůjdou vsadit. Protože vědí, že prostě tam ta pravděpodobnost je, nevím jaká je pravděpodobnost, ale myslím si, že ne moc vysoká. Myslím si, že je lepší jako, myslím, že ta nejnižší sázka tam je asi za kilčo, ale pak je tam ty vyšší těch víc sloupců a to jsou třeba 400 a dá se to sadit, já nevím, jednou týdně, tak místo toho, aby člověk vsadil jednou týdně tady za 400 měsíčně, to máme už pomalu 2000, tak jako s těma dvoma tisícema se dá udělat jako spousta jiný zábavy, jo, ale jako když už bys pak měl vyhrát, tak jako je to zajímavý, ale jako, že bys vyhrál. No? My se teda asi pomalu začneme přemýšlet nad tím, co bychom s tím teda udělali, že asi. Představ si, že teda vyhraješ 1,5 miliardy. Co by... Kdybys to teďka zjistil, teď si to zjistil a teď co bys udělal? Bylo si trefilo. Jakože asi bys tomu nevěřil možná, ne? Jako, já bych si myslel, že to je zase nějaká podvodná SMS-ka. Ne? Jako takový ale ten e-mail asi vyhrál jste. Jo. Dakarský princ. Asi se to řeší jinak, asi ti tam někdo vyloženě zatelefonuje. Ne, oni ti asi takový, to neřeknou. Psychologi snad, jako mám pocit, že k tomu máš i snad jako zdarma, jako. No, ale to je oni ti to neřeknou, ty to musíš zjistit sám, že z těch čísel, co jsou vylosovaný, oni ti to podle mě neřeknou. Ono jako podle mě, když si ten tiket vyplníš někde na zastávce, že jo, kde ti prodávají tikety, tak na tebe nemají žádný kontakt nejspíš. Takže ty potom zajdeš někam do nějaký prostě. Takže ty musíš prostě někam jako přijít. Kanceláře, nebo, ty... nebo nevím, třeba si musíš jako o to zavolat, že jsi to vyhrál, že máš ty čísla, pak to nejspíš musíš ověřit. Asi by bylo lepší, kdybys měl možnost fakt zavolat na nějaký jako soukromý číslo hodně, protože na veřejnosti oznámit, že hej, jako já jsem vyhrál. A tak to se na veřejnosti jenom oznamuje, že jo. No jasný, ale jakože půjdeš tam do té sámošky nebo do té Saska kanceláře a řekneš jim, ty jo, já jsem tady vyhrál tohle, tak jako... No tak ty přijdeš s tím tiketem do toho jejich ústředí a předáš jim ten tiket, oni to musí ověřit, že to je pravý všechno, že jo. Nejspíš tam jako bude nějaký proces a pak jako bude to dohadování v těchto věcech, jestli ti prostě přidělej nějakou ochranu. Protože jako když vyhráš jako miliardu, tak myslím, že když máš děti, tak je bude chtít každý unice vymáhat nějaký výkupný nebo něco takového. To si myslím, že jako nezůstaneš jako bez zájmu. Snad vždycky je to jako fakt a jakoby anonymně, že když to snažíš ve
zprávách, tak ty lidi jako, že ho mají možnost. To rozhodně, on ti řeknu třeba, z jakého kraje seš, ale když se ti to třeba domáknou sousedi nebo tak, že najednou prostě máš takovýhle věci, ty prostě musíš zůstat prostě rok, třeba nesmíš udělat nic jako velkýho, že jo? Asi bych se jako odstěhoval daleko ze svého bydliště. Já bych určitě aby koupil prostě nějaký byty. To bylo prostě takový méně jako patrný. Bych koupil prostě třeba panelák v Praze. To jako si myslím, že třeba za 100 míčů. Ale můžeš si koupit panelák. To jsme rozebírali už se spousta lidma. Můžeš si koupit panelák. Podle mě to není jako. Když máš hodně peněz a pokud abys vlastnil celý panelák. Jako můžeš si koupit podle mě nějaký činžáky, nebo když je nějaký developer a staví prostě rovnou barák, tak ty rovnou koupíš celé, že jo, rovnou koupíš všechny ty byty. Koupíš všechno. A když máš hodně peněz, tak prostě můžeš jako si koupit celý panelák. No pak jako problém, když ten panelák třeba je jako každý byt je v vlastnictví někoho, že? A vykupovat to potom od těch lidí asi bude dost těžký, to by si musel nabídnout jako prostě mnohonásobně víc peněz, třeba dvojnásobek za ty byty, aby se toho vzdali. Protože jako když už si koupil ten byt jednou, splatil na něj hypotéku, tak se ti jako nechce hnedka prodávat. Jedině, že by ti prostě za něj dali třeba dvojnásobek a ty by si za to mohl koupit prostě nevím, dům třeba někde nebo něco takového, no. Ale pak mít jako celý panelák nebo prostě něco takového vydělávat na těch nájmech, tak seš prostě rentiér a v životě taky už nemusíš dál nic dělat a prostě rentiér. Takový panelák tě prostě může zajistit jako úplně nesmyslně, prostě pokud to někdo neprodá nebo někdo neprosází, tak jako v životě nikdo nemusí z tvojich příbuzných nic dělat, že jo. To mě zajímá, řekl bys to třeba svým jakoby příbuzným, řekl bys to třeba jako mě, jakože zavolal bys mi jako hej ty, vyhrál se, nebo bys si to jako nechal úplně, jako v první chvíli bys si to asi nechal pro sebe, si myslím, že to je rozumný, jako než bys třeba zjistil, co se děje, ale jako svěřil bys se s někomu? No nevím, nějakému finančnímu poradci nejdřív asi. Asi jo, asi to dává smysl, no. Nějakému jako fakt finančnímu poradci, placenému, ne prostě. Nic proti, ale asi ne nikomu jako třeba z Partners nebo ZFP nebo tak jako, že prostě našel bych si vyloženě někoho, kdo mi řekne kam investovat třeba 500 000 000, víš co, to ti jako asi jen tak někdo neporadí prostě, ale mám tady 500 000 000, potřebuji to investovat nějak rozumně, jo, ne někdo, kde mě někdo okrade, že jo, prostě si najít někoho důvěryhodného, ať to má provizi třeba prostě 20 milionů, to je mi jedno, ale ať je to prostě někdo rozumný a prostě tě nepodrbe a je to prostě smysl plná investice, jo. Něco, co prostě v takovém množství už dává smysl, že koupíš prostě někde půl podniku nebo něco takového klidně, že? Nebo jako, když by si za tuhle částku koupil, já nevím, nějaký podílový fondy, tak to strašně podle mě hne s nějakýma cenama toho fondu, že to už je podle mě částka, která bude cítit. Kdyby si za tuhle částku třeba nakoupil Bitcoin, tak to podle mě udělá nějaký jako nějaký znatelný. A to je vlastně prostě dobrý film tady o těch, jako, jak si s tím ty miliardáři jako hejbou. Teď se nemůžu vzpomenout, jak se to jmenuje, no, tak na příště si ten film rozhodně. Jako neudělá to třeba skok 10%, ale prostě nějaký procentičko nebo něco, jako tam to může být cítit na tom, no takovým pohybu, když jako, by si z fleku koupil prostě za 500 milionů prostě něco. Já nevím, jako bych to třeba fakt střel jako do zlata, který bych si jako pořešil třeba nějakou švýcarskou jako banku, kde prostě to můžu mít uložený, protože bych se bál mít prostě, víš, co máš na účtě 1,5 miliardy. To bych neměl. To bych se mega bál, jako prostě, takže bych to asi fakt jako střel do něčeho hmotného někde prostě, kde to bude jako safe, asi nějakou šel, částku aspoň z toho. Já bych šel do nějakých dividendových věcí nebo do nějakých prostě fondů, který ti prostě měsíčně z toho budou generovat částku, která ti to bude růst. Já bych asi jako by, já bych jako právě jako panikařil tady v tu chvíli, že prostě nechci mít tolik na účtě, prostě že to šílené, takže bych to fakt střel do něčeho, co jako v tu chvíli jako by jistý, prostě třeba fakt to zlato, který mi někde jako v trezoru jako uschovají, když třeba ne jako rožně fyzicky, co já vím. No jako zlato jako pořád udržitel hodnoty, že jo. A asi až potom bych řešil třeba, že to jako by změním na něco jiného, víš, jako. Protože já bych v tu chvíli asi jako vůbec jako nevěděl, co se jako děje. No, ale co by byla třeba první věc, co by si za to jakoby reálně koupil třeba pro nějaký jako svý koníčky nebo něco, že už bysme neřešili, že to potřebuješ do něčeho investovat nebo že to potřebuješ někde ukrýt, ale fakt ta první věc, co by si třeba koupil nějaký jako už dům třeba nebo vilu nebo tak někde, bys ty sám třeba bydlel nebo apart nějakou obrovskou prostě nebo něco jako mu spořádal bych nějakou obrovskou akci, třeba festival prostě jen tak ze srandy, bych prostě hele, uděláme prostě tady na poli festival, já to zaplatím a prostě a bylo by mi v tu chvíli třeba jedno, jestli to vydělá nebo tak, nejspíš, no jako možná ne, ale jako prostě bych dal třeba teďka na jedno, hele 50 míčů, tady uděláme festival, jo, prostě pozveme, nevím, Rammsteiny třeba, no to je jako asi 50 možná málo, no nevím.
A udělal bych to prostě zadarmo pro ty lidi klidně. Ty je tak krásný. Jakou prostě jako akci úplně šílenou. Jako pojďme udělat tady festiák nějaký. Třeba udělat si jenom jako třeba festiák jenom pro své kamarády, to bylo ústý. Prostě celý otvírák jen pro své kamarády, by bylo docela cool, ne? Jako. Víš co, ty bys tam kalil ve 20 lidech před tou stage a tam ve 20 tak, lidech, no. To by bylo parádní. To by zase jako neměla tu atmosféru, ale to bylo to strašně cool, jako. To vem si, že kdybych jako uspořádal jen ten festiák a pořád by se platilo pití a jídlo, ty krásovíč, kolik lidí by tam přijelo, kdyby to bylo zadarmo, prostě taková akce. To, bylo ano, jako to by tam přijela nastřelený. Půlka republiky, nebo to by, bylo šílený, by tam přijela půlka světa, co si budeme, a to prostě už, to by už neprošlo. Jakoby. Možná, že třeba taky ne, tak oni jsou dost často... Ty bys zrušil republiku. Prostě, ale oni jsou takový ty městský slavnosti, že jo? Oni jsou, a to platí město a můžeš tam přijít zadarmo. Fuck. No, že to byla třeba, nevím, farma hrála někde na náměstí někde, že jo? A to platilo město a nebylo tam žádný vstupný. No, a ono jako to dost často není propagovaný, že jo, nějak jako velce, že jo. Ono to jako, to jsou vždycky takový koncerty, které nejsou moc vidět. My jsme byli třeba na Vohnoutech, v Klatovech na náměstí a hráli zadarmo, prostě no. Hráli, ale jo. Ale já jsem zažil vypsanou fixu, to bylo v Berouně, to bylo třeba 6 let zpátky a tam vlastně si myslím, že jsme byli naprosto zadarmo, to bylo prostě na náměstí, tam hrála jako fixa. Střihavka a to bylo si myslím dle mě. Oni jsou takový zadarmo, ty městské slavnosti tyhle zadarmo. No. Ale mám pocit, že to není právě, že to nejsou propagované akce, že když je to festival, tak prostě to potřebuje mít velkou propagaci, aby tam ty lidi dotáhli, že to potřebuje zaplatit, hlavně z těch lístků asi něco vydělat. Tohle bys zaplatil sám. A bych to zaplatil sám. Ale nevím, kolik může stát takový jako festival, no. Tak třeba od Pixaru, jo, auta. Tam je takový ten hippízák, že jo. Jo, to je dobré. To je jasný. Který tam nabízí nějaký ten speciální, jako speciální palivo. To si ani nepamatuji. Jo, má tam, a to máš potom, že jo, v té hře hlavně. Ten macháček, že jo. A tam jo. Máš to nitro. V té hře ti to pak přidá turbo, nitro, že jo. Asi možná. Jo, to prostě nějaký dusík nebo něco takový, to je jedno. Turbo ne, spíš nitro. Turbo asi máš. Nitro. Turbo máš, se asi moc neříkalo nikdy. No turbo máš kde tom. Kde jsme vzali turbo? No turbo máš v autě, to máš normálně, že jo. No ono to teď v některých hrách bylo jako turbo pojmenovaný. Bylo turbo, nitro, dusík nebo tak, že jo. Jo, protože nitro je nitrogen, že jo. Takže to je ten dusík asi nebo. Nejspíš právě. A nevím, co bylo třeba... Napiš nám se nitrogen, na který jsme zakrypli. Nitroglycerin. To je zase něco, to vypoukne. Nitrogen asi nás spíš zajímá v tuhle chvíli, no. Nevím. To mělo vždycky, že jo, v tom... Jmenuji se to rychle zbysilé, že jo. Jak tam vždycky jako měli ty nádrže, nebo na volantu to tlačítko a vystřelili a raketa, že jo. To byla paráda. Zlaté časy. Teda já nevím, jak dneska vypadá rychle zbysilé. Já na to absolutně odmítám koukat, tak jsem takový jako tvrdohlavý, že prostě pro mě bylo první tři. No, možná prvních 5 dílů ještě jako rychle zběsile. A potom je to jako šílený scívko a la Star Trek. Já na to fakt vyložně odmítám koukat, už jen kvůli tomu, že vím, jaký je Vin Diesel člověk, nebo aspoň jaký jsou takový jako takový drby o něm, že je to hrozně arrogantní a takový jako takový. Neříkám, že hloupej člověk, víš, šáša. Ale šáša, přesně, to je asi ideální slovo pro to. Takže rychle zběsile je pro mě absolutní pasé série. Já jsem viděl naposledy. Já jsem viděl jedničku, dvojku, ty mě bavily dost. Pak on tokijskou jízdu jsem viděl tak jako viděl. Jako no. Tak jsem viděl 4, myslím. Nějak. Ale to jsem tak jako viděl možná, jako, že to dávali v televizi a já jsem mu to, nevím, třeba zametal nebo něco takového. A pak jsem viděl ten díl, jak tam kradou ten trezor a vezou ho po tom městě. To je podle mě už třeba tak 6, 7. No, to bylo vůbec strašný. A vím, že tak jako 5. díl končí tím, co mají jako lidi rádi, tak já stojím za tím, i když si nepamatuju, co je kde, jako jaký díl. Tam je nějaká ta holka, kterou on pořád hledá, ona je snad mrtvá, pak obživne, nebo něco takového. Jo, ta paní Salátová. To vůbec nedává smysl, to jo, vůbec, já absolutně nechápu. No, tam lítají do vesmíru, že jo, to je prostě crazy. Tam skáčou s těma autama. Já si myslím, že tím trezorem jako končí, jako tam je ta hrana toho, kde je to koukatelný pro ty původní fanoušky série. A vím, že třeba tokijská jízda, to je hodně hejtovaná věc. Nebo dřív aspoň byla, to je... Možná, když to bylo jako třetí díl, že tam už jako nejsou moc ty lidi, co tam byly předtím. To je jakoby nějaký takový jako... prequel, nebo prostě je to nějaký takový zvláštní mezidíl někdy někde, protože se tam na konci objeví ten Vintoretto, ale je to až prostě je to chronologicky někde to je jinde, takový než jako po té dvojice, no, jako. To je jak jako vyšel ten
Sean a Hobbs, nebo jak se to jmenuje, že jo. To je taky úplně jako spin-offy k tomu dělají, to je úplně šílený, co to se chronologicky. Já si pamatuju, protože já jsem tady to viděl v dětství, mi bylo třeba 10 a koukal jsem na trojku, já jsem byl úplně, že tyjo, jakože to se neodehrává po dvojce, to je třeba jakoby před jedničkou, víš, nebo prostě někdy tak a byl jsem z toho hrozně zmatený, že vyšel třetí díl jako něco, co je chronologicky úplně jinde. To tak. Vlastně já myslím, že to snad chronologicky bylo jako po pětce nebo něco takového a to vlastně vyšlo až potom, že jo, ty díly, že tam umře ta jedna postava, co tam je nějaký ten Chen, já nevím, byl to Aziat. A pak jako oni tam všichni ale obžívají pořád. Mm. Takže se všichni vrací, oni umřou a pak jsou tam znova. To je pravda. Je tam ten týpek, ten se tam fakt obživl někde v té osmém díle nebo kde. Jo, já to jako nechápu vůbec, jako ten svět. A ty věci, co se tam dějou, jsou úplně random a vůbec jako už to nemá nic smysl s těma pouličníma závodama, co tam byly v těch prvních dílech. To mě mrzí, já bych chtěl hrozně šílenost, fakt jako sérii nebo film o zas takovýchhle pouličních závodech nebo jenom závodech. Ale zas závody jako je třeba... To bylo Need for Speed, jo? A to mě bavilo, to mám rád, už jen kvůli jako hlavnímu hercovi Aaron Paul z Breaking Bad, jo, všichni známe. Za mě super film, prej to nebylo v té době vůbec jako přijatý dobře. Myslím, že to hrozně zapadlo, divácky. Ale za mě, kdyby ta věc vyšla asi dneska, nebo kdyby dneska přišli s tím, že uděláme dvojku, tak by to asi lidi chtěli, protože to je jedna z těch věcí, která prostě zestárla dobře dle mého. Hle, mi to vypadá dobře, oni tam dělali spoustu těch věcí jako prakticky, že to nebylo moc jako nějakého CGI nebo nějakého zeleného plátna, oni spoustu věcí dělali nějakým způsobem prakticky. Takže to vlastně jako vypadá i dobře. Je to fakt dobrý, no, jako ten film si myslím, že jako takových 75 si to asi klidně zaslouží z mé strany, jako. To nevím, myslím, abych tomu dal třeba 65 jenom. Já jsem taky přemýšlel 65, ale prostě, já nevím, mám rád Arona Paula, ten film mě prostě bavil. No, hraje tam mám Linkin Park. Mám tam spoustu, Park. Jako, přesně Linkin Park, mám tomu autobus, nebo bus, víš, spoustu hlášek prostě. A že jako si myslím, že za mě si to zaslouží jako dobrý procenta už jen kvůli tomu, aby prostě ten film nebyl opomíjený, protože vidíte to dneska, tak si myslím, že to bude vyždímaná série asi jako. To bylo to Gran Turismo teďka. Viděl to je jsi dobrý, to? Ale za mě absolutně horší, jak teda Need for Speed třeba. Co si o tom myslíš ty? No, mně to přišlo jako takový docela fajn průměrný jako takový film se závodní tématikou. Hmm? A nevím, zase tak jako nemám nakoukaný jako vyloženě jako závodní filmy o formuli, třeba vůbec nekoukám. Ale vlastně jako to nebylo vyloženě jako špatný film, bylo to fajn, bylo to jako docela jako, to bych dal klidně třeba jako 60%, no. Proč ne, bylo to jako příjemný. A ta záplatka, já jsem čekal nějakou jako úplně takovou klasickou mainstream věc, což jako trochu je, ale jako není to hnedka jako na první dobrou, že jo. Ale je to přesně takový jako nahoru dobrý propad zase, že jo, a pak nahoru úplně. No, ta šablona tam asi je taková. Přesně ta klasická. Šablona tam je vidět, ale jako není, že bys jako, jich tušil hned jako přesně, no. Ta zápletka je vlastně originální, protože je to o závodníkovi, který hrál Forza Horizon, co já vím, prostě, nebo Gran Turismo vlastně, tak se to jmenuje ten film, takže je to prostě o týpkovi, který jenom hrál hru a vlastně dostal se na profi závodníka, to je si myslím originální a super pro dnešní dobu. To právě, já myslím, že to je podle nějaký reální události, že to je jako pravda, založený to na nějaký říká, realitě. Já nevím, jestli je to pravda. No tam je jako možná to, že byli závodníci a z toho se dostal jako na závodníka jako pravýho auta, to je tak jako je jiná realita, to ostatní si myslím, že úplně asi ne. Ale... Já to si to ale asi vzpomínám, to byl v kině, bylo to fajn, ale třeba fakt to Need for Speed je za mě lepší film, užil jsem si to prostě víc, možná už jen kvůli té hudbě, kvůli těm hláškám, kvůli hercům, protože je tam i Rami Malek, že Need for Speed, prostě je tam prostě fajn tam spoustu herců. To je z té práce a jsem vykázal tam po té chodbě. Tam, přesně. Need for Speed vybal, určitě doporučujem, to je super jako film jako na večer nebo na kdy prostě, jakože užijete si to. S nahým Rami Malekem. Je tam Mustang, že jo, skvělej, krásný. Je to super, no. Requiem za sen, viděno na kouli, nezapomenutelná husí kůže. Ty jo, na kouli, tam jsou být zajímavý, já bych asi na to ani nedokázal koukat. Za mě to byl hrozně takovej, řekl bych nudnej film od Tarantina, i když mi nepřipadal. Nejlepší byly zelený kachničky. Kachničky. A to za mě už jakoby nefrčelo, i když jako lidi to občas znali. A to s touhle bombou, to dneska vypneme. Tak. My vám moc děkujeme Joeovi za náš příspěvek na Hero Hero, děkujeme Danče, děkujeme panu Odvárkovi samozřejmě, pan Odvárka je nejdůležitější člen
který se kvůli našim streamům přejmenoval na pana Odvárku, takže my moc děkujeme. Ještě děkujeme i tady nakonec panu, jakže se jmenuje pan, co nám napsal, jestli tak 91 asi. Tak přesně tomu my děkujeme. Děkujeme všem, co jste s náma byli počas streamu, příští týden se uvidíme samozřejmě. Zas nejsme si jistý, jestli to bude v úterý. No a počítám, že jo zatím, asi, jo. Takže uvidíš, no. A děkujeme. Bylo to super stream dneska a mějte se fanfárově.